na kříže paživu. Da ty nás rozdáviš. Ne, ne rozdávím. No, palezaj na křížu. Sil medvěd na kříži. Ty rozdávil čerenku. Prosím. Dobře, Nurad, a nestane se mi nic. Nic se ti nestane. To není možné. Halo! Horste, kde jsi? Já tě nevidím, jsi vevnitř. Já tě neslyším. Slyšíš mě, jsi vevnitř? Ano, jsem vevnitř, ale je tu tolik prostoru, že tě ani neslyším. Vole, zvem, mám pro tebe další úžasné věci. Počkej, tě neslyším, jdu ven. Nejnebezpečnější ze všech zvířat je totiž mazaná v ovci. To on jim dělá kápo. Ne. Nesmrděl. Smrděla! Smrděla sprostě a hanebně! Já ji nenávidím! Nenávidím hnusnou, praseckou, zadělanou bydličku! Dobrý večer, pane, madam. Dobrý večer. Já jsem ředitel. Čím je zákazník? Osudová lamp, ta osudová ruka pevný klíč. Od tvého rušného života stačí pomodlit se. Yes, sir.